Minecraftu. Dneska vám ukážu, jak si ochočit koně. První musím nějaké najít. Na ochočení koně potřebujete sedlo. Nebo si můžete... To je sedlo pro koně. Také tady máte bič na koně. Nebo tady můžete mít různé, jak se řekne, brnění na koně. To je svička, že ho můžete přivázat a tak. Takže tady bylo hrozně hodně koní, jak jsem se tady objevila. No, tak to bude problém. Nebo si ho prostě vyspavňujeme. Takže tady si třeba toho koně začneme. Tady malý kůň, tady je dospělý, takže se na něho klikněte na něho pravým tlačítkem, zase na něho musíte vrhnout to sedlo, ty na něho kliknete pravým a on vás bude zhazovat a dokud tady si neuvidíte nějaké takové srdíčka, tak ho pořád krotíte. Protože Ježiši. Divoký kůň. Hodně divoký. No, tak tohle potrvá asi hodně dlouho. Šikaje. Tak zkusíme jiného koně, protože tohle bude trvat opravdu hodně dlouho. No tak. Sedlo a zkoušíme. Doufám, že tohle bude rychlejší, protože mě to moc nebaví takhle to koně pořád mačkat. No. Dost tak, víte už ho, takže jak si ho pojmenujeme? Třeba nevím, hnědásek. No a teďka si najdete do inventáře, no prostě z koně slezete, když zmačknete na shift, a když mu chcete brnění, tak na něho taky zmačknete a máme brnění. Když mu chcete dát to laso, tak na něho taky zmačknete a můžete ho vodit. A to je vlastně vodítko nebo něco takového. Tím si myslím, že můžete vodit i jiné ochočené koně. Ne, nemůžete. No. Takže takového koně a ovládáte to normálně, jako kdybyste chodili. Jo, a ještě jsem vám chtěla ukázat jednu věc. Takhle. Nevím, jestli to tady bude. Uvidíme. Takže, jak se to jmenovalo?
já vám ukážu hydru, to je takový drak. Tady jsou nějaké portály do jiných světů. Tak. Takže vy v tom jednom světě máte takového draka, hydru. A vlastně, když jednu hlavu useknete, tak se to zdvojnásobí všechno. Trvá to dlouho, než ho zabijete. Tady ten mě chtěl sežrat. Bože. No, a to je asi pro dnešek všechno a myslím si, že tady tu hydru se dá taky ochočit, ale netuším jak. No, tak čau.